lidských zrůd v naší republice. Pořádně se na ně podívejte a zapamatujte si jejich obličeje i jména. Slečna Mercedes Ingrišová a Vladislav Trejbal podle všeho k smrti utírali malýho nevinného jezevčíka. Proč? No doma čůral, protože ho asi nikdo nevenčil. Občas ho skopali tak, že nemohla ani chodit a evidentně si v tom ti dva mladí krásní lidé doslova libovali. Podle informací pan Trejbal týral a utíral i zvířata svých bývalých přítelkyň. Jsem absolutně fascinovaná krutostí těchto dvou mladých lidí. S pejskem se prý házelo o zeď, kopalo se do něj, a to speciálně, když udělal loužičku, a to tak, že se nemohla ani hýbat a ani chodit. A z tohohle utrpení bylo tohle nebožátko vysvobozený tím, že ho podle svědků ti dva přivázali za špagát na kliku od balkónu, kde se uškrtil, a potom asi 2 dny ležel mrtvý v igelitový tašce na balkóně. Tento pan Trejbal potom vyhrožuje všem lidem, sousedům a rodině, která si dovolí se proti tomuhle týrání ozvat. Tak, abys věděl, ty hajzle, já se tě nebojím a zařídím, aby každý v této republice věděl, co seš zač. Na všechny věci, které tady říkám, mám důkazy, svědky, screeny a mám i peníze a právníky. Na rozdíl od tebe, ty chcípáku, chraň tě ruka páně, jak ublížíš nikomu, kdo našel odvahu mluvit o tom, kolik si utíral zvířat. A prosím všechny, aby tohle video sdíleli úplně všude, a dokud všichni v České republice nebudou vědět, že tahle zrůda umučila několik nevinných čistých duší. A vy máte svoje speciální místo v pekle, vy morální bído.